Společensko. Vážení spoluobčané, vidím, že přestalo pršet a doufám, že se vám dnešní den vydaří i nadále. Na dnešní neděli připadá významný křesťanský svátek. Jsou to květnice. Je to den, kdy sestoupil Duch Svatý na apoštolu. Při této příležitosti do naší vesnice zavítala světoznámá skupina Slunce v duši. Prosím o uvolnění těchto prostor, aby skupina měla dostatek místa. Zároveň vás žádám o zvýšenou ostražitost, protože žáru a lásky vydává tato skupina víc než dost. Je zvyklá na veliké sály a na veliké prostory. Buďme rádi, že přijela a dávejte velký pozor a nevstupujte prosím mezi tanečníky. Prosím, hudba, prosím, uvolněte místo a dávejte pozor, kdo se přední. Zase. Asi někde tady. Tady. Ale! Ne, víc, tady. Máme. Jsem vos, parapá, a ty jsi vosa. Nova, jsem vos, parapá. Šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, položky, vypadá,
to nařízne. Tady je musí držet své. Ale nechcete donést pivo? Tisková mluvčí. My máme mluvčí. Kde je ta paní v klobouku s deskama? Tak to jim to prodáme. Nevidíš, že blbě vidí. To asi budu dělat, ty vole, to je jednoduchý, za 50 Kč mě nekáš. Hele, tlačte pořádně, fouká. Hele, fouká hodně. Můžeme? Jdeme, jo, teďka. Zabereme. Jdeme, barva. Vy netlačte, netlačte, jenom jí držte. Tlač. Dobrý, ne? Utečte. Ah, špatně. Teď jsem to říkal. Thank you.
Ale